Vážené kolegyně a kolegové, vítám vás na dalším webináři projektu SIPO. Jmenuji se Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Problematika hodnocení nebyla nikdy důležitější než v současné době, kdy je žákům umožněna pouze online výuka. Všichni cítíme, že v těchto, řekněme, nestandardních podmínkách může například rodičům i dětem připadat, že hodnocení není spravedlivé, pro učitele může být zase hodnocení v prostředí online výuky složitější než při běžné výuce. Proto jsme pozvali jako lektorku paní Petru Kepertovou, která se problematice hodnocení zabývá nejen na základní škole v Rychnovně nad Kněžnou, ale zároveň jako lektorka v projektech JOP Spolku pro inovace. Petro, v čem si myslíte, že je současná situace, kdy už několik měsíců trvá online výuka, nejvíce složitá pro všechny aktéry, rodiče, žáky, učitele? Já bych to možná tu otázku uchopila trošku po svém. V čem je to pro všechny tyhle ty aktéry výzva? Tak za mě je to velká kooperativní výzva. A je to příležitost k tomu se učit společně se učit v tomto prostředí, protože mám za to, že se to učí děti, učíme se to my učitelé, společně s námi vedení škol a samozřejmě jsou v tom s námi společně i rodiče našich dětí. Teď, když se nebudu úplně zaměřovat na nějaké ohrožené skupiny, tak myslím si, pro takovéto běžné dítě každému chybí už teď sociální kontakt a možnost být se svojí skupinou, do které patří naživo. To bylo i v hodnocení České školní inspekce, kdy žáci jako věc, která jim nejvíce na online výuce vadí, hodnotili nemožnost kontaktu se svými vrstevníky. Dá se to nějak vyřešit v současné době? Jste učitel, máte žáky na online výuce, můžete jim jako učitel nějak v tomhle směru pomoci? My se třeba u nás ve škole snažíme děti vzájemně propojovat do skupin, když se dětem zadávají nějaké úkoly i v mezidobí, mezi online hodinami, tak aby na nich spolupracovali. Vytváříme pro děti různé výzvy, ať už pohybové nebo výtvarné, ve kterých se můžou propojit a vzájemně sdílet nějaké své zážitky, aby to nebylo jenom o tom výukovém obsahu, ale i o tom společném prožitku a třeba trávení volného času, i přestože ho nemůžou trávit úplně fyzicky ve velké skupině společně, tak si můžou alespoň předávat ty zážitky například pomocí padletu společného školního. Takže aby ta komunikace nebyla jenom jednosměrná žák, učitel, ale i žáci mezi sebou. Ano, žáci mezi sebou. A my jako učitelé s dětmi sdílíme naše neformální a osobní zážitky, aby jsme ten vztah nějakým způsobem stále živili a povzbuzovali. Dnešní webinář bude o hodnocení online výuky. A ministerstvo školství vydalo před koncem prvního pololetí doporučení, jak hodnotit žáky za to první pololetí. Jak se na tohle doporučení ministerstva díváte? Tak v tom doporučení bylo zmiňováno formativní hodnocení nebo formativní přístup ve výuce a v hodnocení. Já z toho mám vlastně radost, protože je to nějaký obrázek toho, že ministerstvu na tomto tématu záleží a že je to třeba ze strany ministerstva téma k nějaké změně, která by měla být i trvalejšího rázu, nejen pro toto období online výuky. Mám za to, že ve chvíli, kdy je to metodický pokyn, tak to dává nějakou možnost výběru těm školám, jak s tím metodickým pokynem naloží, jak k němu přistoupí, do jaké míry vezmou za své principy formativního hodnocení nebo formativního přístupu v hodnocení, kterou tu část si vyberou. Začalo se o tom tématu více mluvit, ředitelé a učitelé začali dělat dílčí kroky k tomu, aby se i formativní hodnocení stalo tématem jejich profesního růstu. Víme, že se třeba spojují společně ředitelé a bádají potom, jak se k této situaci postavit. Tak pojďme už se podívat na obsah dnešního webináře. Jak byste stručně popsala jeho cíl?
Tak co je dnes možné si tu nakoupit, tak určitě budeme pracovat s otázkou, co mi pomáhá v procesu hodnocení před učením dětí, při učení dětí a po učení dětí. A mám připravené nějaké příklady a techniky, které je možné v těchto jednotlivých fázích hodnocení využít. Bavili jsme se na začátku o formativním hodnocení i jako o tématu, které přišlo v tom metodickém pokynu do škol ze strany ministerstva. Já mám za to, že je dobré na začátek říct, že ve chvíli, kdy využíváme formativní přístup k hodnocení, respektive k učení žáků, tak je tam jeden velký benefit, a to ten, že informace nezískává pro své další učení a formování jenom žák, ale i učitel, a ten na základě těchto informací plánuje výuku tak, aby se děti mohly pak co nejlépe a nejvíce učit, aby se ty informace zužitkovaly. V tomto období online výuky si myslím, že princip ten, že by hodnocení nemělo vyvolávat strach, je ještě o mnoho více důležitý díky tomu, že spolu nejsme naživo, ale máme mezi sebou tu bariéru a vidíme se jenom ve 2D. My říkáme u nás tak jako na placato. Takže je teď o to důležitější žákovi neznechutit nebo neuzavřít cestu k dalšímu poznávání, ale hodnocení využívat k tomu, že je to opravdu způsob i nějakého dalšího plánování. A co je úplně je taky jedna z těch zásadních věcí, že žák i učitel sledují společný cíl, který vlastně nemůžou jeden bez druhého dosáhnout. Je to jejich společná cesta. Zaujalo mě, nebo ne zaujalo, ale když jsem se připravovala na dnešní den, tak ještě tučněji na mě vyskočilo, že hodnocení a zpětná vazba jsou chvíle, kdy si je žák a učitel nějakým způsobem nejblíž a pracují nejtěsněji. A i prostřednictvím hodnocení a zpětné vazby teď můžeme překonávat tu naší bariéru, kterou nám současná online výuka přináší. Stejně tak hodnocení má žáky učit sebehodnocení a spolu vytvářet dovednost a chuť učit se po celý život. Slýcháme, že děti už teď často ztrácí motivaci k tomu, aby se něco dalšího učili, taky třeba prostřednictvím pracování s nějakým svým sebeobrazem a svým vlastním plánováním můžeme vnitřní motivaci podpořit. Stejně tak jako hodnocení neslouží ke kontrole a zas opět teď je to o to víc důležitější, že nevyužíváme nástroje hodnocení k tomu, abychom kontrolovali a měli v rukou moc, ale k tomu, abychom hodnocení využívali jako další nástroj k učení a k osobnímu pokroku každého dítěte, se kterým pracujeme, nejen dítěte, ale i nás dospělí. Když jsem přemýšlela, co mi pomáhá při hodnocení teď v online výuce, tak vlastně úplně největší práce, kterou na tom já z mého pohledu dělám, je ta, která se děje před začátkem učení. To, jak formuluju cíle, aby jim rozuměli děti, i já, případně moji kolegové nebo moje kolegyně, se kterou párově učím, a aby ty cíle sebou nesly i popis kvality, kvalitně odpracované práce, kritéria hodnocení, kritéria úspěchu. A to je vlastně věc, na kterou se musím připravit ještě než do té výuky jdu. A to je ale stejné, když učím prezenčně nebo když učíme teďkon online. Co mi pomáhá při samotném tom procesu učení, třeba při tom samotném online vyučování, při online hodinách, jsou třídní diskuze, kdy společně právě s dětmi řešíme to, jak má ta práce vypadat, jak ta jejich práce vypadá vzhledem ke kritériím, které jsme si třeba i společně naplánovali, když se společně s dětmi bavíme nad jednotlivými výstupy a hledáme, kde jsou ty jejich důkazy o učení se, když se děti učí vzájemně, když pracují v nějakých minitýmech a skupinách, když jsou žáci vlastníkem svého učení, když řešíme to, jaké jsou jejich strategie, když se učí, co jim pomáhá v učení. A samozřejmě i při online výuce já jako učitelka pracuji se zpětnou vazbou a
vlastně neustále jsme v interakci, kdy já dávám dětem zpětnou vazbu, ale stejně tak i oni dávají zpětnou vazbu mě. No a pak přichází ta doba třeba po online hodině, kdy je to zase hodně o tom, kdy žáci pracují třeba na nějakých sebehodnotících aktivitách, kdy já jim píšu komentáře k jejich práci, žáci ode mě získávají zpětnou vazbu. Když se na to teď takhle díváte, co vás nad tím napadá, nebo jestli k tomu máte nějakou otázku, něco, co... Mě nad tím napadá to, jakým způsobem v tom online prostředí, nevím, používáte Google Classroom? My používáme Google Classroom, ano. Tak jakým způsobem ta kontinuální zpětná vazba mezi žáky a vámi probíhá? Využíváte k tomu třeba chat, nebo prostě máte už k tomu vymyšlené jiné postupy? Využíváme chat, my máme relativně malé skupiny dětí, někdy si je ještě dělíme, takže děti mají možnost výběru, jestli využijí chat, jestli využijí možnost promluvit, využíváme i různé třeba v písemném zadání práce sebehodnotící otázky nebo sebehodnotící výroky, takže s tím pracujeme úplně nejvíc. A pak poučení, jak jsem říkala, pracujeme v Google Classroom, tak samozřejmě využíváme tam možnost komentování a vracení si prací a vlastně já reaguju na práci dětí a často děti reagují na můj komentář k té práci. Jasně. A nebo se jich i v tom komentáři zpětně ještě já zase na něco zeptám, abych podpořila. A jak to zvládáte jako učitel, když jako učím, musím se soustředit na to, co potřebuji předat a ještě sledovat zpětnou vazbu chat. Máte nějakého žáka, který je pověřen tím, aby ten chat třeba nějak shrnoval za celou třídu a v určitém okamžiku vám ho sděloval, nebo jak vy to stihnete? Že by to byla taková role shrnovače, to mi přijde jako dobrý nápad. Já mám obrovskou výhodu, já učím párově. My učíme párově jako s kolegyní, takže já mám v tomhletom směru máme velikou výhodu, kdy, jak říkáte, si to nějakým způsobem takto rozdělíme, že někdo reaguje do chatu, někdo komunikuje napřímo s těmi dětmi, ale přijde mně moc fajn ten váš nápad o tom, že tuhletu roli může mít kdokoliv z dětí z té třídy, kdo je s tím v pohodě samozřejmě. No, například při hybridní výuce by to šlo. Jo, kdy máte půlku dětí ve třídě a půlku doma, tak ti, co jsou ve třídě, tak mohou se právě starat třeba o ten chat takhle. Prosím, pokračujte dál, budu moc rád, když se dál budeme věnovat té vaší prezentaci. Já tady mluvím o důležitosti cílů, že to je za mě věc, která je velmi spjatá s hodnocením, že ve chvíli, kdy chci něco hodnotit, tak musí mít ten jasný cíl udávanou tu cestu, kudy se máme vydat a také pak k tomu cíli vztahovat tu svoji zpětnou vazbu a hodnocení. Vytváří to pocit bezpečí, je to zase něco, co podporuje vnitřní motivaci dětí. Já k tomu vždycky dávám takový příklad, kdybychom si představili, že spolu půjdeme na Sněžku a já bych řekla, že vám budu hodnotit ten čas, za který na Sněžku dojdeme. A nahoře na Sněžce bych vám řekla, že vám dávám špatné hodnocení, protože máte špatné boty. Ale já jsem na začátku o botách nic neříkala. Takže ten cíl jasně vydefinovaný, který je známý mně i dětem, je klíč k úspěchu v hodnocení, ať je to offline nebo online. Tady jenom takové shrnutí toho, o čem jsem mluvila, proč je důležité se cíly zabývat, ať je to tak nebo tak, to naše učení. Možná teď jako učitele, pro nás jako pro učitele je náročnější předávat ten cíl nebo nějakým způsobem ho komunikovat, ale protože já třeba často, když přicházím do hodiny, tak cíl píšu na tabuli, to teď nejde, ale můžu ho napsat do Jamboardu, můžu ho napsat do chatu, můžu ho mít napsaný na tabuli za sebou, když učím, nebo bude v záhlaví dokumentu, bude v záhlaví a ve streamu, classroomu. Je vždycky dobré ho mít někde takhle napsaný, aby jsme se k němu mohli vrátit a mohli jsme se na něj podívat.
Tady pak v prezentaci, kdo bude mít zájem, tak je možné se podívat na různé příklady cílů, pak i později kritérií, se kterými lze pracovat, které už jsou často propojené s nějakým sebehodnotícím prvkem, takže to je jenom jeden z prvních příkladů, který pak můžete později prostudovat. A zase přichází možnost dalších zdrojů. My, když jsme tušili, že přijde doba online výuky, tak už jsme do našich půlročních kritérií, které dáváme dětem, abychom nějakým způsobem deklarovali to, co se za ten následující půlrok odehraje a kam máme dojít, tak jsme vložili takové strategické dovednostní cíle, které souvisí i s popisem, myslíme si toho, jak je dobré pracovat, když pracuju z domu a učím se jako žák sám doma. Takže příklad třeba, jak jsem mluvila, že učím párově, co máme s kolegyní Evou na naší němčinu. Zde je tak kritéria dáváme na prvním stupni, tak zase nějaký přehled toho, co nás čeká. Vy jste se na začátku ptal, co je teď obtížné pro nás jako jednotlivé aktéry v online výuce, tak já bych to otočila. Mně jako rodiči vyhovuje, když mám dopředu jasno v tom, co se má mé dítě učit. Takže proto dáváme dětem a rodičům ta kritéria dopředu před pololetím, abychom měli jasno v tom, kam chceme dojít. Samozřejmě se může stát, že něco nestihneme, něco se přesouvá, tak to tak jako vždycky je, že přichází nějaká změna, ale už se nám s tou změnou lépe pracuje ve chvíli, kdy máme tu cestu naplánovanou. Takže to jsou pět příklady nějakých kritérií. To bylo jako to co udělat před výukou, na co se chystám před výukou, na co se chystáme před začátkem pololetí, čtvrtletí a podobně. A tam v úvodu na tom slajdu svítilo, že při online hodinách samozřejmě je důležitá zpětná vazba, stejně jako při offline hodinách, to je stejné, protože zpětná vazba má svůj význam ve chvíli, kdy se poskytuje průběžně, kdy průběžně reagujeme na práci dětí, aby oni mohli zase třeba případně změnit nějaký svůj postup. A mně tady na tomhle slajdu přijdou zásadní tři otázky, které souvisí s formativním přístupem k hodnocení, že vždycky víme, kam směřujeme, kam jdu já jako žák, jako dítě, kam jdeme společně jako s učitelem, jak mi to jde, jak se mi daří vzhledem k tomu cíli a co bude následovat. To znamená, jaký bude ten můj další krok. Vyhodnotím si tu aktuální práci, ale rovnou plánuju, co s tím udělám do budoucna. Taková jako důležitá věc, že zpětná vazba nemíří na osobu, ale na práci. Tady ten příklad, kdy mluvím ne o tom, že někdo něco špatně udělal, ale že to řešení není správné. Časté téma v tuto chvíli je práce s chybou. Já jsem to sem vložila, že chybovat je normální. I my jako učitelé teď v online výuce také určitě děláme spoustu chyb a je dobré to zvědomovat a říkat, stává se nám to, děláme chyby, ale je to nějaké místo, se kterým můžeme dál pracovat, můžeme se z něj poučit a můžeme to příště udělat jinak a lépe. A zase zpětná vazba se opírá o nějaká jasně daná kritéria. Tady zpětnou vazbu, tak je tam něco, co vám třeba na tomhle slajdu chybí, co byste tam ještě potřeboval vy vidět, aby to pro vás bylo užitečné? Mně je to jasné, já si myslím, že nejtěžší je prostě poskytovat takovou zpětnou vazbu, aby nemířila na osobu. Jak moc se na tohle musíte soustředit jako učitelka v té třídě, abyste prostě neudělala tu chybu a nebyla to hodnocení toho žáka příliš osobní? I poskytování zpětné vazby je nějaká dovednost a dovednost je vždycky dobré trénovat. Já jsem týmový hráč, já ráda ty věci
trénuju v nějakém týmu nebo v tandemu, tak když se tím, je to téma, kterým se zabýváme dlouhodobě ve škole, vždycky říkáme, tak pojď se mnou do hodiny a piš mi třeba výroky, které říkám dětem. A když mi je někdo zapisuje, tak já pak můžu se na ně dívat a můžu rozklíčovat ty momenty, kdy se mi to daří víc a kdy se mi to nedaří. A příště už zase s tím nějakým způsobem pracovat. Taky vím, že někdo má ve třídě takové jako dva papíry, kde je škrtnuté to ty, že nemířím na ty, na tu osobu, ale je tam to, že mířím na ten výstup, na tu práci, ale ne na tu osobu. Takže volit takové různé strategie a pomůcky, které mě v tom můžou pomoct. A je to trénink. Tady jsou takové tři aktivity, které lze použít, protože zpětná vazba a hodnocení není o tom, abychom informovali o tom, kdo je ve třídě nejlepší, pracovali s nějakou sociálně vztahovou normou a dělali žebříček od těch nejúspěšnějších po ty méně úspěšné, ale hodnocení a zpětná vazba má poskytovat takovou informaci, aby žákovi pomohla v jeho dalším učení. Takže když pak třeba dám zpětnou vazbu na nějakou práci nebo píšu nějaký komentář k nějaké práci, tak můžu dát klidně dvě hvězdičky k místu, které se jako opravdu povedly, a jedno nějaké doporučení. Stejně tak to mohou udělat děti vzájemně si sobě anebo každý žák na té své práci. Jak jsme mluvili o tom, že dávání zpětné vazby je dovednost, tak ono i přijmout někdy zpětnou vazbu může být velmi, velmi obtížné, nebo to může být pro někoho nepříjemné, není na to třeba zvyklý. A zase můžu využít vzájemného učení mezi děti, kdy si žáci píšou zpětnou vazbu pomocí komentářů vzájemně, a když si každý pak vezme tu svou práci s těmi komentáři, tak vybírá ten, který mu byl nejužitečnější, který ho v té práci nějakým způsobem nejvíc mohl posunout. Protože to může být tak, že děti zpracují třeba nějakou prezentaci, ostatnímu na ní dávají zpětnou vazbu pomocí komentářů, a ten žák nebo ti žáci, když pracují ve skupině, si pročítají ty zpětné vazby od těch ostatních a na základě těch zpětných vazeb tu svoji práci ještě můžou posunout dál, ještě můžou zvednout její kvalitu. A tím vlastně přemýšlí o tom, který z těch komentářů, která ta zpětná vazba mi byla nejužitečnější v tom, abych ještě tu práci posunula. A v tu chvíli se učí o tom, jak ta zpětná vazba má vypadat a jak ji taky přijímat. Jak takovéhle komentáře zvládají žáci prvního stupně? Tak moje zkušenost je ta, že ve chvíli, kdy jsou na to žáci zvyklí od svého učitele, tak je to dovednost jako každá jiná a učí se jí postupně. A je tam klíčová ta role učitele, který modeluje tu zpětnou vazbu. Musí vlastně ti žáci slyšet tu zpětnou vazbu od toho učitele, aby ji pak mohli mezi sebou si poskytovat. Nebo je dobré, když to slyší, když ten učitel to opravdu tak modeluje. Stejně tak může to poprvé udělat společně s dětmi, vezme velký výukový plakát a říká, já bych tam připojil tento svůj komentář třeba. Takže je to takový nácvik, taky trénování. Tady je taková kontroverzní otázka, jestli zpětná vazba, nebo jako jestli známka může sloužit jako zpětná vazba. Ukazuje se, že jakmile žák dostane známku, tak v tu chvíli pro něj končí proces učení, považuje ho za uzavřený. Tady přijde důležité říct, že když se něco učíme, tak je dobré rozlišovat fázi toho učení se, toho nácviku, kdy to trénujeme, zdokonalujeme se v tom, posouváme tu svoji práci. A pak je fáze vyhodnocení. A to je v tom online stejné, něco se učíme, ale pak může přijít vyhodnocení, může přijít nějaký test, nějaká konečná práce, seminární práce. A
tu práci už pak hodnotí každý z nás, jak je zvyklý, někdo pomocí kritérií, někdo ji na konci oznámkuje i třeba s oporou v kritériích, někdo využije procentuální hodnocení, někdo nějakou jinou škálu, jak kdo je zvyklý. Ale je vždycky dobré to rozlišit, říct, teď se pořád ještě učíme a teď jdeme na to vyhodnocení. A ta známka často slouží s tím vyhodnocením a uzavírá ten proces. Co je ale dobré říct, že z výzkumu pana Hettyho se ukázalo, že mezi nástroje, které mají vliv na vzdělávací výsledky žáků, posouvají je, tak jedna z věcí je, když je známka doplněná komentářem. Když to není jenom známka, ale je k tomu komentář. Když se děti budou učit pojmenovávat čas nebo určovat čas v angličtině a bude tam šest časů, které děti musí přeložit a dám tomu dítěti trojku, ale když tu trojku ještě doplním komentářem, že minulý týden si přeložil jeden čas do angličtiny, tento týden se ti podařilo 3 ze 6 a pak třeba ještě povedu ten rozhovor, co tomu pomohlo, co tomu přispělo, jak by to šlo posunout ještě dál, tak ta známka dostává jiný rozměr. Já si teda trošku troufám říct, že už pak tu chvíli tam není až tak důležitá, ale vlastně ten komentář je tam v tu chvíli zásadní a je ten formující. Je to jedno z doporučení ministerstva, když už klasifikace, tak je možné ji doplnit, mluvím o konci toho prvního pololetí, tak ji doplnit nějakým slovním komentářem. Ano, a je dobré v tom komentáři přemýšlet nad tím, jedna naše kolegyně společně s řediteli na Kutnohorsku přemýšleli, jak by ten komentář třeba na konci toho pololetí měl vypadat a přišli na otázku, nebo že by si měli před psaním toho komentáře položit otázku, co bych si v tom komentáři chtěla přečíst já o sobě, aby mě to v mém učení posunulo dál. Tak to je taková nevyžádaná dobrá rada před psaním komentářem přemýšlet nad touhletou otázkou, co bych si tam o sobě chtěla přečíst já, aby mě to posunulo v mém učení. Když se mluví o hodnocení, tak z naší zkušenosti se přikláníme k tomu, že hodnocení je nějakým prostředkem, jak naučit žáky hodnotit vlastní práci a vytvářet si vlastní sebeobraz o té své práci. A tak k tomu využíváme různé nástroje a techniky a metody, které vedou žáky k tomu, aby zdůvodňovali, v čem spočívá kvalita jejich práce, v čem spočívá jejich posun. A třeba je to vedlo právě k plánování jejich dalších kroků. Nabízím zase nějaké příklady, pak na konci prezentace budou odkazy, vždycky je tady jenom nějaký kousek z toho vytažený, co můžeme používat i teď v onlineu, buď můžou mladší žáci si vzít něco do ruky a pomocí toho předmětu reflektovat, co jim došlo, co by chtěli třeba vymazat, přepsat, na co si potřebují ještě upřesnit, na co se potřebují zeptat. Takže to může být práce s reflektivními předměty, kterou lze použít na konci nějakého bloku nebo dne, online hodiny a podobně. A oni ukážou na kameru, jo? Můžou ukázat na kameru, anebo můžu mít obrázek třeba ve sdíleném dokumentu. Můžu tam mít tyhle ty 3 obrázky, dětem dám odkaz na sdílený dokument a za mě ještě ideální, když si můžou vybrat, když tam je těch předmětů víc a řeknu jim, vyberte si jeden, ke kterému dneska napíšete svoji odpověď, svoji reflexi. Tak ta možnost výběru je vždycky motivační a lákavá. Člověk to sám zná na sobě, když to není úplně přesně nalajnované, ale může si vybrat zrovna ten den, co mu bude příjemné. Stejně tak jde použít nějaké reflektivní minutovky, které jsme společně s kolegy na konci roku se skládali dohromady. Zase tom při offline výuce můžu mít při hodině ve třídě pověšené pracovat s nimi, ale teď je můžu úplně stejně použít v online prostoru, kdy to klidně může být obrázek na Jamboardu, kam mi děti píší, nebo mi to každý z nich může napsat do chatu, do komentáře ve chvíli, kdy pro někoho je to obtížné se takhle veřejně odkrývat.
Nebo si ho můžou psát děti k sobě někde do sešitu, na papír, do svých poznámek, do svého diáře. Tak tady je jenom příklad některých z nich, kdy můžou popisovat nějaký aha moment z výuky, kdy můžou použít takovou jako zkratku, jak shrnout učení do SMSky. Kolik musí mít znaků ta SMSka? Přiznám se, že to nemáme nějak kvantifikované a že to taky záleží na tom učiteli, který se tuhle minutovku vybere, jestli tam to omezení dá a nebo nedá, jestli třeba využije, jo, na Twitteru je taky nějaký jako omezený počet znaků, tak klidně jako nemusí být SMS, ale může to být zpráva na Twitter z toho dnešního dne, takže těch použití zase může být více a může ten učitel s tím pracovat tak, jak mu to bude příjemné a taky jak zná tu třídu, jak na to reaguje ta třída. Jestli jsou s tím v pohodě. Můj oblíbený slide vysvětlí dnešní látku babičce a já si tam někdy k tomu dávám ještě protipol mladšímu sourozenci třeba. Jako, takže a je to možnost, kdy se to dítě, ten žák utřídí ty poznatky z té hodiny a když ještě já se tím informacím dostanu, tak mám jako učitel zpětnou vazbu a informaci o tom, jak se v tom učení daří a je to pro mě výchozí bod pro plánování další navazující hodiny. Takže se tady se toho žáka zeptáte, vysvětlil jste babičce a pochopila to? Tak je to tak, že může to tak být, jako že opravdu někdo vysvětlí babičce, někdo si to jenom představuje, je to tak. Já pak mám ještě ráda aktivitu pošli to dál, jo. Takže třeba jako z té hodiny, to tady není, co z téhleté hodiny pošleš někomu dál a pak se ptám, jak to dopadlo, jako, jestli to někomu poslal a jak to dopadlo. Tak vy jste si prohlížel některé ty reflektivní minutovky, taky nějaká, která vás tam třeba zaujala nejvíc, nebo která vás třeba naopak vůbec nezaujala? Mně se nejvíc líbí SMSka. A přemýšlím, jak bych do 160 znaků, jak původní SMSky vypadaly, shrnul obsah nějaké hodiny a myslím si, že se to dá, ale musí člověk o tom hodně přemýšlet a tím pádem jako i přemýšlet o tom, co se v rámci té hodiny naučil. Ano, a vybírat nějakou klíčovou myšlenku. A je pak zajímavé porovnávat, co je pro žáky klíčová myšlenka, a že často je to úplně jiná, než která třeba pro mě. A to mně vždycky přijde takové dobrodružné. Tak tady bude pak možnost prohlédnout si a využít další. Jsou to většinou grafické organizéry, které shrnují nějakým způsobem žákovo učení a dávají mu možnost se ohlédnout za tím učením zpátky. Stejně tak jde, jakože mají třeba najít i nějaký jako děti GIF a vložit na Jamboard třeba ve chvíli, kdy reflektujeme emoce, to, jak se dneska cítili při té hodině a podobně. Tak já je takhle s dovolením překlikám. Takové vajíčko se mi líbilo, na něj už jsem koukal při té přípravě. A to nejdůležitější je žloutek, jo? To nejdůležitější je žloutek, ano. Já někdy takhle pracuju i jenom s takovým jednoduchým grafickým organizérem, s takovými soustředními ovály, teď nechci urazit žádné matematiky, kdy třeba do středu žáci píší, nebo začnu od toho nejvnějšího oválu, kam žáci píší třeba všechna vyjmenovaná slova, u kterých si jsou jisti, kde jako mají jasno, tam není žádný problém, do toho prostředního tak, kde občas váhají a musí se podívat na nějakou nápovědu a do prostředka, na které jako teďko zacílím a musím se na ně zaměřit, protože ještě v tuhle chvíli tam vím, že to není úplně jako ideální. A vlastně takhle si třídíme ty věci. Je to zase nějaká zpráva pro mě jako pro učitele, informace, ale především pro ty děti, jak s tím mají pracovat. A pak si ten samý graf uděláme za týden a přemýšlíme, jestli se nám to nějakým způsobem proměnilo, co k tomu přispělo. A to jde dělat v online výuce také. Některé děti to zvládnou v tom online prostředí ve sdíleném dokumentu, ve Wordovském dokumentu a někdo si to prostě nakreslí k sobě na papír nebo na mazací tabulku, jak je mu to příjemné. Vždycky ta možnost výběru mi přijde moc fajn. Tak to byla reflexe po nějakém kratším bloku a máme za sebou první pololetí,
vyhodnocování prvního poletí tady také proběhla debata mezi pány řediteli. My máme za sebou v tuhle chvíli s kolegyní vyhodnocovací triády po konci poletí s osmáky a deváťáky v němčině. A osmákům jsme nabídli aktivitu, kdy jsme při každé triádě s každým z nich mu dali jeho vysvědčení z němčiny a chtěli jsme, bo požádali jsme žáky o jejich zpětnou vazbu na vysvědčení, aby nám označili, s čím třeba souhlasí a s čím nesouhlasí v tom jejich hodnocení a vysvědčení. Pak jsme nad tím vedli dál diskuzi. Si žáci v 8. třídě pak navrhují známku sami na základě argumentů a zdůvodnění, proč to tak je, i na základě práce s kritérii. A musím říct, že to byla jako velmi příjemná diskuze, že naše pohledy byly často velmi podobné a když s něčím nesouhlasili žáci, tak vždycky ten argument, který přišel, dával hlavu a patu. Ale ta triáda nekončila tím, že jsme se jenom ohlíželi, ale dívali jsme se dopředu, kde si děti měli plán, nebo žáci měli plánovat, co si v tom příštím poletí přejí, ať už to byl obsah nebo forma práce, a co si naopak nepřejí. Zas víc příkladů najdete na konci prezentace ve zdrojích. Jestli je k tomuhle nějaká otázka? Nebo... Ne, tohle je jasné, děkuju. No a pak koláč, dovolením si to troufnu nazvat takový koláč, Dylana Williama, autora knihy Formativní hodnocení, když se bavíme o online výuce a o hodnocení, o tom, že je to často velmi náročné, je to velké časové zatížení, když pak člověk i píše komentáře dětem, reaguje velmi individuálně na jednotlivé děti a jejich potřeby, tak mně vlastně přijde velmi osvobozující tenhle obrázek, kdy je to tak, že si rozdělím tu práci dětí na čtvrtiny nebo to hodnocení na čtvrtiny, kdy já jako učitel hodnotím jednu čtvrtinu té práce, jednu čtvrtinu si hodnotí děti sami na základě sebehodnocení, nejlépe s předem danými kritérii úspěchu a úspěšné práce. Jednu čtvrtinu nechám, aby si žáci hodnotili mezi sebou, aby si dávali vzájemnou zpětnou vazbu a jednu čtvrtinu prostě vynechám. Není třeba na všechno vždy úplně reagovat. Vy si znáte tenhle obrázek, jak na vás působí, jestli... Já přemýšlím o tom, o té vynechané čtvrtině. To většina lidí. A k čemu většina lidí dospěje? Když se o tom jsme se bavili s kolegy u nás ve sborovně, tak je to velmi těžké některé věci pustit a říci, tak prostě není potřeba na všechno dávat zpětnou vazbu. A na druhou stranu je to velmi úlevné. Člověk vybírá opravdu ty hodnotné věci, na které se zaměří v té zpětné vazbě. Když vlastně přemýšlím o tom, co teďkon to dám tomu dítěti a mně, když se k tomu budu vyjadřovat. Jestli je to v tuhle tu chvíli užitečné, že se ke všemu budu vyjadřovat, anebo která ta věc je teda opravdu tak hodnotná, že k ní budu tu svoji zpětnou vazbu směřovat a bude to pro učení dětí jako důležité. Takže je to taková situace, kdy já jsem žák angličtiny, jsem někde na kurzu angličtiny a dost složitě tam formuluji větu se špatným časem, ale ten učitel mě neopraví ten špatný čas, který jsem použil, protože význam té věty je mu zřejmý, jo? Tak to je těch vynechaných třeba 25%. Tam asi záleží i na pohledu toho učitele, jestli v tu chvíli jeho cílem jako trénovat vás v nějakých konverzačních dovednostech a překonávání třeba komunikačních bariér, že? Tak proč ne? A když bude cílem to, že trénujete používání toho příslušného času, tak se zaměřím opravdu na používání toho příslušného času a ne třeba na to, že vaše intonace a výslovnost není dokonalá.
Je to, hodně to souvisí s tím cílem, že si určuju opravdu, zazoomuju si to, čemu se budeme věnovat. A tady pak jsou uvedené zdroje, ze kterých jsem čerpala, a odkazy na veškeré materiály, na které se budete moci podívat. My ty zdroje pak dáme do odkazu pod videem z té prezentace, takže vlastně všichni sledující si budou moci rovnou na ty zdroje kliknout, například i v průběhu sledování toho dnešního webináře. Já vám moc děkuju, Petro. Myslím, že to bylo dostatečně názorné, to, co jste dneska tady se svými kolegy sdílela. Jenom bych se zeptal na poslední otázku, nechci už dlouho zdržovat. Proč vy jste se rozhodla pro formativní hodnocení? Co vám to jako učitelce dalo? Není to práce navíc? Já to neberu jako práci navíc. Mně to dává, že je to hodnocení, které, a nemyslím si, že to je jenom o hodnocení, za mě je to celý formativní přístup k výuce, dává možnost s dětmi pracovat tak, aby se učili naplno, aby se učili s radostí, abychom zvědomovali jejich silné stránky, abychom společně plánovali, abych já získávala informace o jejich učení. A je to o vytváření podmínek pro děti a mě v tom učení, v takovémhle učení je dobře a věřím, že je dobře i dětem. Tak to je asi ten hlavní důvod. Žádný extra sofistikovaný, je to takový můj osobní důvod. Já myslím, že legitimní a možná jediný správný. Moc vám děkuji za dnešní webinář a těším se někdy příště. Skvěle.